Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dnes se podíváme na výsledky průzkumu československé WoW komunity pro TBC Classic. Tento průzkum vždy dělám před začátkem nějaké expanze a zkrátka chci, abyste měli hlavně vy nějaký ten přehled o tom, kde lidi hrají, co hrají a z koho se vlastně celá komunita skládá. Dotazník jsem sdílel po facebookových Warcraft skupinách, na Classic WoW Discordu a také byl sdílen na webu wovclassic.cz. Vyplnilo ho celkem 659 lidí, což už nějakou vypovídající hodnotu má a já děkuji všem, kteří se krátkého průzkumu zúčastnili a našli si minutku na vyplnění. No ale nyní už je čas se podívat na samotné údaje. Pohlaví by asi nemělo nikoho moc překvapit. 9 z 10 hráčů jsou muži a tedy moc nevěřte těm Draenejkám a Bladelfkám tancujícím na fontánách a mailboxech. Pravděpodobně vás jen tahají za nos a o vaše goldy. Pokud to porovnám s průzkumem na retail, který jsem dělal před Shadowlandy, tak Classic hraje ještě méně žen než aktuální verzi. Oproti Classic Vanille, na nějž jsem dělal dotazník v srpnu 2019, si v průměru však v TBC Classic polepšil. I když je zde trojnásobně odpovědí kvůli hypu a to dost může zdejší data zkreslit, tudíž je otázka, zdali to brát v potaz nebo ne. Dále jsem se opět zaměřil na věk respondentů. Největší skupina je zde ve věku 28 až 31, druhá největší 24 až 27 a třetí 20 až 23. Pod 20 let je zde pouze zhruba 9% respondentů, tudíž si prakticky můžete být jistí, že hrajete na klasiku s dospělými lidmi. Jak už ale o tom bude vypovídat jejich chování, to už je bohužel jiná otázka. Oproti retailu zde až zase tak moc velká změna není, mladších než 20 je zde jen o 3% více, ale jinak spojené věkové skupiny 20 až 31 zaujímají stále zhruba 75% celkové komunity. Pořád to značí to, že WoW komunita je starší než třeba jiné herní komunity a Blizzard obecně ani necílí na mladší hráče. Když to ještě porovnáme s dotazníkem z roku 2019, je zde jen vidět menší přesun do starších skupin. Pravděpodobně jen proto, že hráči stárnou a viděl jsem jak na streamu, tak i všude po komentářích naříkání, že už si lidé musí zvolit novou, starší věkovou kategorii. Další taková klasická otázka byla, jakou hrajete frakci? Celá československá komunita vždy tíhla k hordě, ale není zde takový výrazný rozdíl jako na retailu. Zde máme zhruba 60% hordy a 40% aliance skrz celou komunitu, což se dá brát jako relativně pohodový rozdíl. Předpokládám, že vás ale spíše zajímá, na jakém realmu je jaké rozpoložení frakcí, proto se nejdříve podíváme, kde obecně československá komunita hraje. Jak vždy říkám na svých Twitch streamech, píšu vám a odpovídám do zpráv, většina československé komunity hraje na Golemagu. To je výsledkem našeho společného snažení ze začátku Classic Vanille sem tu komunitu nasměrovat a evidentně se to dost povedlo. 3/4 respondentů uvedlo, že právě zde hraje. Pokud však hledáte nějaký PvE server, je nějaká ta gilda či dvě na Parwood Village nebo Mirage Raceway a poté je to tak nějak rozdělené všude možně. Co se týče samotného Golemagu, tak zde za pomoci mocných kontingenčních tabulek je možné zjistit, že 63,5 československé komunity hraje na hordě a tedy 36,5 hraje na alianci. To však neznamená, že byste měli nutně hrát hordu, abyste s někým nutně hráli. Pohodové gildy najdete na obou stranách a pokud chcete jejich seznam případně si najít gildu třeba i na jiném realmu, existuje zde seznam všech československých guild na webu wovclassic.cz, kde guildmasteri nebo oficíři guild jste mohou posnout informace o své guildě, aby se zkrátka o nich lidé dozvěděli. Pokud tedy hledáte guildu, je to ideální možnost pro vás, jak si ji najít, než jen třeba náhodně páter po worldchatu. A pokud toto video sleduje nějaký oficír nebo guildmaster, rozhodně se zde LNVovi nahlašte. Je to snadné, free reklama pro vás a zavede vám to jen chvilku času, třeba při čekání ve frontě na zalagování na realm. Každopádně nyní se přesuneme v průzkumu dále, a to konkrétně ke klasám, které naše komunita hraje. Zde mají nejvyšší zastoupení druidi a za nimi jsou šamani a paladinové. Sice moc nechápu ty druidy, ale šamani a paladinové jsou zde nejspíše proto, že se otevřeli novým frakcím, kde nebyly dříve dostupné. V čem třeba vidíme velký pokles oproti Classic Vanille je u Warriorů, kdy dříve byly nejvolenější klasou a za to může pravděpodobně jejich menší využitelnost PvE. Nejméně respondentů poté zodpovědělo, že bude hrát Rogunu, což zase může souviset se stejným důvodem, tedy menší využitelnost PvEčku jako takovém. Dále jsem zde opět použil sílu kontingenčních tabulek a podíval se konkrétně na to, co hrají za klasy naše ženy, kterých sice odpovědělo pár, ale stejně jsou výsledky celkem překvapivé.
Krom vedoucích druidů je druhá nejvolenější klasa Priest, který je jinak celkový druhý nejméně volený. Dále jsem se ptal na momentálně možné placené věci na TBC klasiku, a to Level Boost a Deluxe edici. U Boostu jsem se ptal na to, jestli jste ho již využili nebo ho plánujete využít. U toho 67,5 respondentů odpovědělo, že nevyužijí. A Deluxe edici si nekoupili nebo nebudou kupovat dokonce 84,5% respondentů. Tyto otázky jsem položil proto, že mě obecně zajímalo, kolik lidí u nás koupilo vzhledem ke kontroverzi, které tyto položky provází. Sice jsem se zde mohl ještě zeptat na cloning service, ale zase jsem nechtěl vyzvídat úplně tolik. Další otázky jsou takové klasické pro mé dotazníky, a to na jaké expanzi jste začali hrát a jaká expanze je vaše nejoblíbenější. Z toho jde akorát oproti 2 letům zpět vyčíst to, že TBC Classic bude hrát více lidí, kteří nezačínali na vanile. Jinak se v oblíbenosti ani v hranosti expanzí nic moc dalšího nemění, tudíž většina stále začínala hrát právě na TBC, kdy byl největší přísun hráčů. Případně tomu zrovna na československé scéně přispěly i hodně free servery. Ohledně oblíbenosti má spousta lidí pořád za nejoblíbenější buď TBCčko nebo Wotlock s větší komunitou i na Legion expanzi, jakožto třetí nejoblíbenější. A poslední otázku jsem směřoval na retail, tedy jestli ho komunita kolem klasiku hraje nebo ne. Přes polovinu lidí odpovědělo, že ne, nicméně pořád je to lepší poměr než u retailu, kdy zhruba 70% lidí naopak odpovědělo, že zase nehraje klasik. Tady jde akorát vidět, že je komunita ohledně těchto dvou verzí her docela rozdělená. A není divu, když jsou to v podstatě dvě úplné jiné hry. Pokud vás tady zajímají konkrétní rozdíly, podívejte se na moje video Classic vs. Retail, kde tohle všechno popisuji a proč jsou tak rozdílní. No a to by bylo pro moje dnešní video vše, já vám děkuji moc za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, dejte na něj like a odběr na můj YouTube kanál, kde se nezadržitelně blížím k 10 000. Zároveň vám chci všem moc poděkovat za vyplnění dotazníků. Konec konců toto je možné dělat jen díky vám a jsem rád, že vám tyto mé průzkumy komunity nejsou úplně lhostejné. Věřím tomu, že celá komunita zajímá více lidí a když už to má možnost takhle tu všechny spojit, proč to prostě neudělat? Napište do komentářů, co na data říkáte, případně co na nich zlepšit nebo jestli vám něco na nich chybělo. Jinak písemné verze s nějakou vlastní interpretací budou i na webu wovclassic.cz, takže se rozhodně podívejte i tam. Případně nezapomeňte tam zaregistrovat svou guildu nebo si tam nějakou najít. No a já už se nyní s vámi loučím a přeji vám všem příjemný zbytek dne a doufám, že jste pořádně připraveni.